pracovním klusem vchod XC, pracovní klus C na pravou ruku. MV střední klus. V pracovní klus, přechody v M a V, VK pracovní klus. KD půlkruh 10 metrů do D, DE ustupování na holeň. ES pracovní klus. SR půlkruh 20 metrů na 3 až 4 kroky povolí vnitřní otěž. RPPF pracovní klus. FD půlkruh 10 metrů do D. DB ustupování na holeň. PR pracovní klus. R střední krok. RS půlkruh 20 metrů. SE střední krok mezi S a E, obrat kolem zádí. Pokračovat ve středním kroku. SH střední krok. H pracovní cval vpravo. HCM pracovní cval. MRBPF střední cval. F shromážděný cval. Přechody v M a F. FAK shromážděný cval. KXH od stěny ke stěně. HCMR shromážděný cval. RXV změnit směr. Krátká diagonála. X jednoduchá změna cvalů. XVKAF shromážděný cval. FXM od stěny ke stěně. MCH shromážděný cval. HSEX shromážděný cval. X jednoduchá změna cvalů. XBP shromážděný cval. P pracovní klus. PFA pracovní klus. A ze středu. X stát nehybnost pozdrav. Drezurní úlohu DD dokončila Zuzana Kisfarkasová v sedle Dona Arista B. Jako další se nám představí další z domácích zástupců, tentokrát jsou to Lucie Kramputová a Valentino C. Připraví se Déman. Jo? A včera to je? Ona by měla jít 11.